Dobrý večer. Dobrý večer. Já srdečně vítám za dům čtení. Jmenuji se Straka a organizujeme tady různé literární večery a také už 8. rokem spolupracujeme s občanskou iniciativou Společně pro desítku, zároveň se spolkem Kaple Rektorská, který tady pořádá převážně každý třetí čtvrtek měsíci diskuzi na různá témata. Tedy, jak víte, je tedy téma, co s covidem, jak jsme vlastně to prožívali a hlavně co po něm. A já nyní předávám slovo Marii Uhrínové, hlavní organizátorce a koordinátorce těchto večerů, která tedy představí moderátora a hosty. Takže děkujeme. Takže já děkuji tady knihovně za to, že nám už tolik let dává vlastně střechu nad hlavou a taky nám atrium vlastně půjčuje. Vítám tady diskutující, vítám hosty a návštěvníky, vítám potenciální diváky. Jmenuji se Maria Uhrinová a jsem desítková aktivistka, úplně bez okolku přiznávám, že jsem člověk, který udělá všechno na světě pro to, aby se neplundrovaly památky, aby se neničila příroda, aby se lidem na desítce dobře žilo, aby jsme prostě spolupracovali a vytvářeli nějaké nové dobré věci. Tak proto tady už vlastně, jak Josef říká, 8 let, já si myslím, že 9 let, tak od té doby tady se snažíme každý měsíc pozvat prostě různé odborníky a plus občany, kteří mají vlastně věci, co říct, vždycky téma, které je společensky ožehavé nebo prostě věc, která momentálně hýbe naší společnosti. Takže teď jsme prožili dost nepříjemné období a rádi bychom chtěli říct, že už jsme ho prožili a už se nás netýká. Jestli to tak je, nebo to tak není, tak to nikdo z nás asi s jistotou neřekne. Nicméně, jaká byla doba covidová, jaká je momentálně přechodová doba, jaká bude doba pocovidová, o tom si dneska můžeme říct pár vět. Každý z nás má nějakou zkušenost, budeme rádi, když se s těma svýma zkušenostmi podělíte. Já tímhle dávám slovo panu Janu Hamrníkovi, který je tiskovým mluvčím městské části Prahy 10 a bude dnešní večer, podvečer uvádět. Takže děkuju. Honzo, máte slovo. Tak jo, děkuju za úvod. Já bych na začátek řekl, že vlastně dnešní beseda, nebo jako vlastně název dnešní besedy je Zdravý život po covidu. Nicméně my se zaměříme především na zdraví duševní. Chtěli bychom hovořit o tom, jak koronavirus ovlivňoval a stále ovlivňuje naše životy, jak ovlivňuje vztahy v rodinách a vztahy třeba mezi známými přáteli, jak ovlivňuje celou společnost a jak vlastně právě formuje veškeré ty sociální vztahy. Já tady budu mít dva odborníky, které velmi rád teď přivítám. První je paní Martina Přečková, která je sociální pracovnicí, rodinnou poradkyní a terapeutkou Centra rodinné terapie Horizont, které sídlí na Praze 10 a je jedním z center organizace Domů tří přání. A druhým vlastně naším hostem a odborníkem je pan Petr Havlík, původní profesní pedagog a nezávislý publicista, investiční poradce a co je důležité, také občan Vršovic, takže budeme mít i výrazný lokální přesah. Vítám vás. Tak a jako první bych dal slovo dámě, to znamená paní Přečková, jestli by řekla takový stručný úvod ze své oblasti, jak vlastně ona vnímá tu pozici těch lidí a to, jak vlastně si procházeli a procházejí tím současným obdobím. Děkuju. Tak,
Já pracuji teda jako rodinná terapeutka v Centru rodinné terapie a proto, když jsem vlastně o tomto období přemýšlela, tak já jsem se nějak zamyslela nad tím, jak vlastně z té naší zkušenosti to období covidu, uzavření škol, lockdownu, vlastně prožívaly rodiny s dětmi. My totiž, protože pracujeme pod sociální službou, tak jsme vlastně mohli celou dobu fungovat tváří v tvář, na rozdíl od vlastně psychologů a terapeutů, kteří pracovali soukromně. Ještě fungovaly vlastně zdravotní služby, ale bylo to teda hodně omezené, ale my jsme nebyli vlastně zavřeni. Až na nějakou výjimku, asi 2-3 měsíců při té první vlně. Tak, když jsem vlastně o tom přemýšlela, tak bych asi vyšla z toho, že rodina je vlastně nějaký systém, který má své strategie, jak se vypořádávat se zátěží. Nějak se s nima vlastně vypořádává člověk jako jedinec a nějak ta rodina jako jednotka již je součást. Určitě ta doba, celá ta covidová, jako můžeme se na ní koukat jako na nějakou krizi, jako na nějakou vlastně velkou zátěž, kterou ty rodiny musely procházet. A teďka vlastně, co to je ta zátěž, nebo co to byla ta zátěž u těch rodin s dětmi? Tak určitě to bylo vlastně do té doby, jako nikdy se nestalo to, že by děti zůstaly doma. Takže ta zátěž vlastně ukázalo se, že zůstat spolu doma a vlastně nemoci jakoby nějak sladit práci a péči, tak vlastně to byla ta největší zátěž. Jednak pro ty rodiče, ale ukázalo se, že jako vlastně výrazně taky pro ty děti. Takže s čím se vlastně ty rodiny potkávaly, bylo to, že ti rodiče prostě nemohli chodit do práce, najednou vlastně ty otázky byly od toho nejširšího, takže od nějakých těch sociálních, ekonomických, mnozí se ocitli jakoby v nejistotě, jestli tam vydrží, jestli nevydrží, co bude dál vlastně. Mnozí se museli adaptovat na home office, na distanční výuku, takže to byly vlastně velký jakoby nároky na ty rodiny. Co byly dál vlastně ty zátěže, to byly určitě ztráty. Ať už od těch ztrát vlastně trávení volného času, na který jsme byli zvyklí, to znamená jít do divadla, jít do sauny, jít na fotbalový zápas, jednak těch rodičů, ale jednak taky těch dětí, to znamená jejich kroužky, jejich aktivity. Jo? Pak to byly ztráty dětského kolektivu vlastně, ale i pracovního. Pak to byly ztráty režimu, jednak pro ty rodiče, jednak pro ty děti. Takže těch ztrát bylo hodně, až tedy k těm ztrátám, že opravdu vlastně jsme ztratili mnozí, jako by ztratili nějakého rodinného příslušníka. Nebo oni jako nějak vlastně museli pečovat. Jako mnozí, určitě vlastně skoro každý, jako ze své zkušenosti nebo nejbližší, nebo ze svých přátel, prostě hodně lidem vlastně někdo zemřel, jakoby dřív, než kdyby nebylo toho covidu. Takže od těch malých jakoby ztrát, které někdy jako ty dětský byly vlastně velký, až k těm jako opravdu velkým. Takže to asi jako bylo z toho vlastně, s čím ty rodiny se nějak vyrovnávaly. A když jako jsme v nějaký zátěži, tak samozřejmě jako ta rodina, jednak jedinec, ale jednak potom ta rodina, když jsme v tom jim kontextu, má nějaký strategie, jak se s těmi ztrátami vlastně vyrovnává. Jo? Nebo s tou zátěží, s tím ohrožením. A to se ta rodina jakoby nemůže dozvědět jaksi mimo tu krizi. Jo? Se to dozví až teprve a učí se to, nebo získává s tím zkušenost teprve, když tím prochází. A to znamená, že a já jsem se ještě v tom, že to je situace, kterou teda já vlastně nemůžu nějak ovlivnit, to, co se děje. Jo, že přicházím o hodně věcí, že je všechno zavřený, že je nejistota, jako jestli budu moct
pokračovat ve své práci, jestli o tu práci nepřijdu, že máme nižší příjmy a to do vlastně těch nejistot bylo jakoby strašně moc. A při té strategii, jak to vlastně zvládnout, se ty rodiny, jako, tak jsem to pojala pozitivně, to znamená, že já se zaměřuju asi, nebo ta rodina na to, na tu oblast, kterou může vlastně ovlivnit, jo? Co jako můžem ovlivnit, protože spoustu věcí jsme ovlivnit nemohli, prostě to nešlo, museli jsme to vlastně nějak přijmout. To znamená, že ty rodiny hledaly nějaký zdroje, jednak uvnitř rodiny, to znamená, museli si říct, na část rodiče nemohli prostě být doma, museli být v práci. To znamená, že leckde třeba děti najednou začaly být víc samostatní. Jo, něco se naučilo. Naučili se třeba rychleji odmykat, vlastně sami být. Jo, protože ta situace tu rodinu do toho vlastně nějakým způsobem natlačila a urychlila. Jako to, co kdy při tom plném komfortu jako bez té krize by nenastaly. Jo, děti třeba začaly být sami doma. Nějakou část, třeba 2-3 hodiny, i ty menší vlastně, nějakým způsobem. Naučili se třeba zapnout mikrovlnku. Prostě vlastně ta situace dotlačila ty rodiny do toho, že museli vlastně těm dětem jakoby dát nějakou důvěru a oni se něco naučili. To byl jenom takový příklad, jak vlastně hledáme ty zdroje, co kdo může udělat z rodiny. Jo? Nebo typicky ty partneři, vlastně ty rodiče nějakým způsobem když to fungovalo za toho plného komfortu, tak měli nějak ty role rozdělený, co kdo řídí, kdo se o co stará a fungovalo to. V té nové situaci se to museli vlastně přeskládat. Jo. Jeden rodič třeba začal dělat věci, které předtím nedělal. Museli se naučit jako víc komunikovat, více domlouvat a tak dále. Tak. Pak to jsou vlastně ty zdroje, které jsou vně tu rodinu, ale jsou ještě její součástí nějak, jsou jako blízko. Což jsou další rodinní příslušníci, takže my jsme zase museli nějak vlastně využít, jo, pomoc třeba babiček, tet, kamarádů, takový ty blízký kamarádi, kteří se tam vlastně pohybujou. Třeba nějak sdílet vlastně tu péči o děti, třeba ty děti byly u někoho, třeba já nevím, jeden den se o ně postarala jako jedna rodina, druhý den přešli jako do druhý, aby ty rodiče mohli být v práci, vlastně různý způsoby, různý věci se vymýšlely. Tak a pak je to vlastně, to jsou ty zdroje, které jsou nějak dál od té rodiny. To znamená, to je využití zase nějakých třeba dobrovolnických kontaktů, nějakých kontaktů jako třeba neziskových organizací, až jako po tu, vlastně od nějakých sousedských vztahů až po tu širší komunitu. Jo, takže jako říct si nějakým způsobem o pomoc vlastně, nějak se vztáhnout jako k něčemu. Tak. Ty další strategie, které ty rodiny vlastně používají, tohle bylo asi všechno to, že já chci zajistit vlastně to, co fungovalo, ale potřebuji k tomu teda využít všechny zdroje, které mám. Spousta rodin došla vlastně do fáze s těma dětma, že zjistili, že to nejde. Že to nejde vlastně v takové kvalitě, jako všechny ty oblasti obsáhnout. Práci, školu, jo, volný čas, pohyb, těch dětí, aby ho měli dost, aby prostě byli dostatečně spolu, aby měli nějaký kamarády a td. To znamená, že vlastně dospěli k tomu, že musí nějak jako snížit tu letku, že prostě to nemůže být perfektní jako v těch oblastech, jo, ve všech, určit si nějak ty priority. Tak to asi, to se taky, o tom jsme vlastně hodně mluvili s rodičema nebo s tím přicházeli a s rodinama, s dětma. A v podstatě se ukázalo, nebo z té naší zkušenosti, když jsem o tom přemýšlela, že vlastně všechny ty strategie těch rodin byly nějakým, ze kterých dokázali prosperovat, nebo vlastně nějak tu situaci dobře zvládnout, tak souvisely se schopností jako komunikovat. Komunikovat jednak uvnitř rodiny, to znamená dávat si jako čas na ty vztahy, být zvyklý na to, že spolu mluvíme, že nějak vlastně umíme vyjádřit jako svoje potřeby, nějak umíme mluvit o svých pocitech, že to nějak děláme. To je vlastně uvnitř té rodiny. Až po ten kontakt jakoby s tím vnějším prostředím, že si právě dokážeme vlastně říct nějakou pomoc, že máme komu,
že jsme součástí vlastně nějakých vztahů, nějakých komunit. Prostě ty lidi, co jsou kolem nás v domě, ve výtahu, potkáváme je, známe nějaký sousedy. Prostě, že vlastně všechno to, co je jako vztahový, to, co je ta komunikace, tak to nějak ty rodiny vlastně neslo i jako v té době toho covidu. Naopak, kdo vlastně tohle neměl, nebo to měl nějak jako hodně chudý, ty rodiny byly víc izolovaní, tak vlastně pak nějak strádali, protože to šlo špatně zvládnout jenom vlastně těma vlastníma silami. Tak já bych možná na úvod potom, když tak ještě doplníme, až zazní nějaké dotazy, a teď bych ještě předal slovo panu Havlíkovi, který to pojme z takového toho společenského pohledu, jak jsme se spolu připravovali, tak bylo patrné, že dokážete mluvit hodně v souvislostech, takže kdybyste řekl takový to úvodní slovo a potom budeme pokračovat odpověďmi na dotazy zde přítomných. No, já děkuji za ten úvod, posuneme to teď z toho půdorysu mikroklimatu rodiny do té celospolečenské roviny. Já se zdráhám o tom problému mluvit v minulém čase, protože my v něm ještě pořád jsme a nikdo z nás nedokáže odhadnout, co vlastně může přijít nebo co nás ještě čeká. A teď nemyslím jenom nás, jak tady sedíme, nebo českou společnost, ale musíme se o tom bavit jako o globálním fenoménu, který ten svět v mnohem změnil a posunul. A nad čarou bych řekl, že každá krize je zároveň novou výzvou. Záleží, jak se k tomu jednotlivec, komunity, celá společnost a nakonec i celý svět postaví. My vlastně nemáme šanci před tím problémem utíct. My nemůžeme zavřít dveře a říct, to se nás netýká, to je tam někde na ulici, to dolů. K nám domů to nedoputuje. Ne, doputovalo to ke každému z nás s různou intenzitou. Samozřejmě, že trpěli děti, školáci, ale já si myslím, že stejně tak trpěli i ti učitelé, kteří se vlastně učili úplně novou disciplínu. Žít distanční život je prostě něco úplně jiného, než být v tom běžném styku, který jsme byli navyklí. A ono to zatřáslo s takovým tím naším bohorovným klidem, s tím modelem toho bezpečného pohodlí, kde nám vlastně nikdy nic nehrozilo. Když si vezmete uplynulých 30 let té nové éry, tak vlastně to byla doba relativního blahobytu, relativní bezpečnosti, relativního pohodlí a spokojenosti, a najednou prostě jsme zjistili, že to tak nemusí být, že přijde nějaký čínský netopír a všechno se změní. Tak možná, že tahle ta zkušenost je zároveň výzvou vrátit se trošku zpátky, ukotvit tu společnost na pevnějších hodnotách, opustit ten model toho kultu konzumu a mravní relativizace, protože s tím neuspějeme. Prostě není dlouhodobé východisko. On je trošku problém v tom, že o té covidové době se nedá mluvit jenom z pohledu nějakých otřesů, vazeb a vztahů, protože se to týká vlastně mnoha disciplín. Určitě je to velké téma pro sociologii, co to udělá ze společnosti. Je to velké téma pro psychologii, co to udělá s duševní kondicí lidí. A jsem si jist, že to zatřáslo úplně tragickým způsobem. Mimochodem, spotřeba psychofarmak u nás narostla za poslední rok o 40%, za jeden jediný rok. No, takže spousta lidí vlastně končila útěkem k nějakým podpůrným látkám, lékům, alkoholu, drogám a tak dále. Prostě nezvládala tu situaci, neuměla si říct o pomoc, nechtěla volat SOS, styděla se za to tak trochu. A takže to je další rozměr a určitě by bylo dobré se bavit o tom, jaké to může mít důsledky ekonomické, protože ten relativní blahobyt byl vlastně jakoby v podstatě zadlužený blahobyt, že všichni, téměř všichni mají nějaké hypotéky, každý je někde na někom nějak závislý a když se ta doba prostě rozkmitá, tak ztratíte i tu jistotu,
že to zvládnete tak, jak jste to zvládal před rokem, před pěti, že i ten příští vývoj do budoucna v tom vašem osobním pohledu bude prostě bezpečný. Nemusí to tak být. A pak je samozřejmě dopad ekonomicky na celou společnost. My jsme se teď pustili do takové dluhové pasti, už vlastně ten stát jakoby ztratil kontrolu nad tím, kolik dluží. Takže tady fakt reálně hrozí, že někdy v brzké budoucnosti, v horizontu 5-10 let, bude velký problém naplnit ty mandatorní výdaje. Jo? Čili my teď žijeme v podstatě v takovém tom modelu po nás potopa. Státní zaměstnanci jsou happy, dnešní důchodci jsou happy, ale co bude zítra, co bude za 10 let? Co bude, jaký závazek předáme té budoucí generaci? To jsou věci, o kterých je potřeba mluvit, protože to jsou vlastně i důsledky toho, že jsme si nedokázali představit něco tak otřesného, co jsme vlastně teď v těch minulých dobách zažili. A problém podle mého je v tom, že v té atmosféře strachu, nejistoty, obav, vlastně jsme stále atakováni přehlídkou různých protichůdných postojů, dezinformací, rozporuplných stanovisek, jo, že to, co řekne někdo ráno, tak už večer neplatí a teď se v tom jako těžko vyzná i odborník, insider a natož nějaký konzument, který to vnímá jenom z toho vnějšího pohledu. A všimněte si, jak obrovský prostor mají ti různí dezinformátoři. Vlastně my žijeme v atmosféře facebookové agrese, která vlastně úplně posouvá tu realitu do úplně jiných poloh. Takže to je další téma, jak se bránit těm dezinformacím. Protože ta dnešní éra už je vlastně jakoby postfaktickou dobou, kdy pravda je něco tak relativního, že jakoby reálně neexistuje, tak se pořád bije pravda s nepravdou, chvilku vyhrává tahle, chvilku tahle a je velmi těžké se v tom zorientovat. A podle mě je tragické, když se z toho covidu stává politické téma. Když tady já jsem slíbil panu mluvčímu, že se vyhnou politickým tématům, ale jako když prostě vidím pana Flákance, jo, který si z toho udělá prostě volební projekt, jo, tak mě z toho až mrazí, kam až jsme schopni zajít. Kde je ten suterén? Jestli existuje vůbec nějaký suterén? Myslím, že je velmi důležité, jaké klima, jaká atmosféra v té společnosti panuje. Protože to souvisí s tím, jestli se ta většinová společnost, jestli se cítí bezpečně, spokojeně a relativně radostně. To protože když se člověk takhle ukotví a takhle vnímá tu realitu, takhle je nastaven, tak pak platí, že má v duši klid. A když máte v duši klid, tak to je vlastně to, co spojité nádoby. Říká se ve zdravém těle zdravý duch, ale on to platí obráceně. Že? Klidná duše znamená jako zdravé tělo, méně nemocí. A jsou země, které si toho jsou velmi dobře vědomy. Já jsem si byl, že uvedu nějaké příklady ze zahraničí, tak si dovolím uvést tři. Existuje měření spokojenosti obyvatelstva, to je mezinárodní prostě zkoumání, a říká se tomu index štěstí. A schválně, jestli tušíte, které tři země jsou v tom indexu štěstí dlouhodobě mezi prvními třemi, ne jednou, ale za posledních 15 let pravidelně. Třeba na jeden rok jsou čtvrtí nebo tak, ale pořád jsou prostě jako stabilně v popředí. Schválně, zkuste si ty. Švédsko, Norsko, Finsko. Jsi blízko. Ano, já vás nebudu napínat. Z Evropy dlouhodobě Dánsko. Dánsko jako v podstatě jediná evropská země, která z toho top žebříčku nikdy nevypadla. Pak je to Nový Zéland a je to Bhután. A když se podíváte, já jsem se schválně podíval, jak tyto země zvládaly covid. Tak v Dánsku zemřelo 450 lidí na milion obyvatel.
Víte, kolik to bylo v České republice? 2800. To číslo je ještě mnohem nižší na Novém Zélandu, kde to nebylo ani 300. A Bhutan teda, nevím, to jsem neskoumal, ale prostě je to o tom, že v té zemi panuje atmosféra vzájemné důvěry a vzájemného respektu. Důvěra v instituce státu. Když se udělá nějaké rozhodnutí, tak oni vědí, ano, ti lidé jsou kompetentní, ti lidé mají naši důvěru a my o nich nepochybujeme. Což jako v té české povaze není, že? My máme ve zvyku, nikdo nevěří nikomu ani čemu a pak se to projeví prostě v té celospolečenské atmosféře a pak platí přímá úměra. V nemocné společnosti jsou nemocní lidé. Spousta těch případů úmrtí vlastně byla kombinace mnoha předchozích nemocí, nadváha, cukrovka a tak dále. Takže ti lidé, kteří programově vlastně nežijí zdravě, tak jdou vlastně naproti těm budoucím potížím. A když je v té zemi atmosféra, že se vlastně ten zdravý životní styl podporuje, protože to vlastně má blahodárný účinek i na tu duševní kondici obyvatelstva, tak pak jsou lépe odolní proti těm setkáním s takovou nečekanou záležitostí, jako je epidemie covidu. Krize, o které mluvila i paní Přečková, tak má vlastně, dá se to zjednodušit, ona má vlastně vždycky čtyři fáze. Když přijde něco nečekaného, tak v té první fázi máte tendenci to potlačovat. Prostě to přece není možné. Proč já, proč teď, proč my? Jo, prostě vytěsňovat to jako ze svého vědomí. Pak přichází druhá fáze, kdy proti tomu protestujete. Si říkáte, no to není možné, jako musíme najít toho viníka, toho musíme potrestat. Jo, prostě hledáte způsob, jak přenést to téma na někoho jiného. Pak je třetí fáze, začnete vlastně bilancovat. Přehrává se vám to všechno jako film, co se stalo, proč se to stalo, jak se to stalo. Prostě celá minulost se vám najednou odehrává ve snech, nemůžete spát a tak dále. A v tom nejlepším případě přichází ta čtvrtá fáze, která vás donutí reorganizovat ten život. To, že se ty rodiny musely přizpůsobit situaci, tak jim prostě nebylo zbytí, že museli. To znamená, musíme k tomu přistoupit pragmaticky, je to výzva, jsme za něco zodpovědní, jsme zodpovědní nejen za sebe, ale za rodinu, za komunitu, za společnost. A vlastně se ukáže, že ten nový způsob života začne tam, kde opustíte ty staré strachy. Když překonáte ten strach, že to nezvládnete, nemůžete, že to neumíte, že na to nemáte ty zdroje, o kterých jste mluvila, musíte. A pak říkám, prosím, vždycky se podívejme i dozadu. Co prožili naši předci ve 20. století? Co všechno prožili? Tak proti tomu je celosvětová pandemie sice hodně nepříjemná věc, pár milionů lidí na celém světě to prostě stálo život, ale vemte si pamětníky 20. století. První světová válka, španělská chřipka, srovnatelná s tím, co jsme teď zažili. Naprosto srovnatelný příběh. S tím rozdílem, že tam umírali mladí lidé. Víc mladí než staří. Druhá světová válka, holokaust. My jsme si tady za komunistu popravovali vlastní spoluobčany. Jo? Spousta lidí strávila desítky let v lágrech. Jo? Takže prostě myslím si, že lidi snesou, vydrží a dokáží mnohem víc, než si dokázali představit. A že tohle ta studená koupel, hrozná, strašlivá, nakonec může být užitečným mementem. Pokud to přijmeme, pokud se s tím naučíme žít a pokud nás to přiměje k větší pokoře. Protože myslím si, že zažíváme taky defilé různých
věnu se tématu, ale různých, řekněme, sociopatů s příliš nabubřelým egem. A já si myslím, že my spíš potřebujeme prostor pro ten opak to, té pýchy. A opakem pýchy je pokora, laskavost a odpuštění. A jestliže ta komunita, ať už rodina, nebo ti sousedé, přátelé a tak dále, a nakonec i celá společnost upřednostní tuto kartu, tak pak sneseme další výzvy, které před námi ještě jsou mnohem lépe, než jsme snesli teď. Tak já bych na úvod tolik a pak bych možná spíš na otázky. Já ještě než dám teda prostor tady publiku, tak bych jenom, vy jste zakončil tím, že bychom měli spíš sázet na kartu pokory, než samozřejmě pýchy. Jak vy to vlastně vnímáte, paní Přečková, nakolik se daří vlastně těm rodinám nebo těm společenstvím s tou krizí vyrovnávat, nakolik se daří vlastně ta reorganizace, která je tou poslední fází krize a nakolik si myslíte nebo nakolik vnímáte u těch svých vlastně klientů, že přichází víc ta pokora, než třeba byla před touhletou krizí? Otázka. Jako myslíte pokoru k čemu? Pokoru vlastně jakoby k těm vztahům nebo k vlastnímu životu vlastně, myslím tím jakoby těm tu jako jo, co se týká psychiky, jo. Jo, já myslím vlastně, že spousta těch rodin, že jsme se snažili o tom, jako my tak jako i pracujeme i nějak přemýšlíme, že se přesně jako snažíme se nějak vidět to pozitivní, co z toho jako nebo co jsme se vždycky jako naučili třeba v té krizi, přesně říkáte, co jsme se o sobě dozvěděli vlastně skrze jako to, že jsme tím třeba nějak propluli, no? Říkám tím třeba dlouhým zavřením, no? Těch dětí doma vlastně. To bylo asi to, čím jako oni taky žili. No? Vlastně. Jo, a myslím si, že ty otázky a odpovědi na to ty rodiny často nacházely i ty děti. Co jsme se vlastně naučili, jo? Co jsme se o sobě dozvěděli, jak jsme to dělali vlastně, když prostě jsme začali být třeba apatický, když nám chyběli kamarádi, když jsme neměli svý kroužky, když jsme neměli jako ten režim vlastně, když jsme museli zůstat doma prostě. Jo, nemohli jsme kvůli třeba péči o babičku a dědu, tak rodiče nám omezili kontakty s vrstevníky. Co nám pomáhalo? Hele, já jsem si vlastně třeba ráda kreslila, jo? Já jsem si prostě poslouchala hudbu, začala jsem poslouchat mluvené slovo, jo? Myslím třeba na jednu takovou dívenku. Já jsem to dřív nedělala, já jsem se vlastně dozvěděla třeba, že docela dobře taky umím být sama. Jo? A my jsme si vlastně s bráchou, jako třeba dřív jsme se hádali a teď jsme tam furt byli spolu, tak jsme něco vymysleli, jo? Spolu, přesně. Jo? To nabízí to fakt tu reflexi jako těch stavů. Rodiče často vlastně díky tomu mohli říct, teď vlastně ten náš kluk nebo holka, on se naučil tolik věcí vlastně dělat sám. Jo? To já asi, kdyby nebylo tohodle, tuto situace, tak bych třeba to po něm, mě by to ještě nenapadlo třeba to po něm jako chtít. Takže já si myslím, že to, jo, spousta rodin objevila jako les, že jo, vlastně. Znovu objevení lesa, protože prostě v jistou dobu se opravdu velmi dlouho, nějaký ten, kolik to bylo, 2 měsíce, jako opravdu nikam nedalo. Takže prostě začali chodit na výlety do lesa, jo. Jo, určitě to, že vlastně nejsem jako rozptýlený spoustou těch věcí, jako okolo, nekonzumuji, ale vlastně jako opravdu jdu někde lesem, vylezu na kopec, jo. Uh-huh. Prostě takovýhle jednoduchý věci, tak jako spoustu těch rodin vlastně tahle situace je donutila jako k tomu objevit to, že je nám vlastně takhle fajn, že to jsou jednoduchý věci. Dá se teda říct, že nás to vlastně donutilo jako přemýšlet nad základními věcmi třeba, nad kterými jsme předtím nepřemýšleli, že jsme se vrátili jako svým způsobem k tomu jako důležitému, právě od toho konzumu k těm jakoby jako základním vlastně lidským třeba potřebám a k nějakému základnímu přemýšlení, které právě nám trošku jakoby od kterého jsme se trochu odchýlili, protože jsme právě měli ten blahobyt a vlastně tu nadstavbu jako všeho. No, já myslím, že ještě to má přesah i do toho globálního pohledu, protože
My jsme byli vlastně donuceni opustit ten model rivality a hledat model kooperace. Možná jste zaregistrovali teď velmi silné gesto Joe Bidena, který řekl, že Spojené státy budou distribuovat 500 milionů dávek vakcín pro chudé země, především v Africe. Takže my vlastně žijeme v takovém neklidném, nebezpečném světě a nemůžeme se tvářit, že když se něco odehrává na druhém konci světa, že to s námi nesouvisí. Tak musíme opustit tu svoji pyšnou sobeckost. Myslím si, že zvláště v Evropě představa, že by se vlastně rozpustilo to společenství a zase by tady byla rivalita těch národních států, je úplně nesmyslná. Jo? My jsme tak propojeni a tak na sebe vzájemně závislí, že tahle ta covidová doba to vlastně jenom odhalila a posílila. Myslím si, že to je dobré poselství této doby. A pak je ještě jsem se chtěl zmínit o tom, jak je důležité najít v těch těžkých situacích tu vlastní víru ve vlastní schopnosti a udržet si tu, pokud možno, nějakou harmonii. A to je podle mě důležitý pojem. Einstein mluvil o neuchopitelné harmonii vesmíru, Dalaj Lama mluví o harmonii člověka a přírody a Mahatma Gandhi říkal, že štěstí je, pokud to, co říkáte a děláte, je v harmonii. A přesně když jste říkala, jak se ty rodiny naučily chodit do lesa, jak se prostě začaly objevovat něco, co dřív jako považovali za nedůležité a teď si uvědomili, že to je to podstatné v jejich životě, tak vlastně, když ty vztahy žijí v té vzájemné harmonii, tak to prostě je obrovský dar, který bychom si měli pěstovat, vážit si ho a udržet si ho jako prostě životní postoj. Já bych možná řekl, když se ještě v té vnější atmosféře ve vašem životě odehraje něco, co člověka hluboce zasáhne, tak řeknu za sebe, je velmi důležité být stále aktivní v každém věku, v každé situaci, prostě naplánovat si ten den tak, abych věděl, že za ten den udělám třeba jeden dobrý skutek, něco se naučím, splním úkoly, nenechám za sebou nedodělané resty, neublížím nikomu například. Jo, to je takovou jako za prvé plán a za druhé tu večerní bilanci a step by step, nevstavit si vzdušné zámky. A myslím, že je důležité si uvědomit dobře, tak teď to opravdu zasáhlo ty nemocné lidi, kteří o sebe příliš nedbali a vlastně jako šli tomu naproti, tak já se pokusím žít tak, abych tomu mohl předcházet, tak určitě nemusíme konzumovat denně 10 piv a 20 knedlíků. Prostě i to, jak člověk žije, vlastně o něm nějak vypovídá, jak se stravuje a tak dále. Prospívá to, když si naplánujete nějaký pohyb, když byly zavřené ty fit centra a podobné věci, tak přesně prostě 10-kilometrová procházka v lese vám to vynahradí a ještě vám dá něco navíc. Když nemůžete cvičit někde s nějakým fit trenérem, tak doporučuji, jestli znáte Pilates cvičení, to je takové cvičení na dýchání, prostě kdy člověk začne vlastně vnímat sebe samého jako něco, co není jenom nějakou mojí vizitkou, ale co je vlastně jako mojí skořápkou, kterou já naplňuji, tak jak nejlépe umím. Tak to vlastně sejít z těch výšin úplně nadřeň sebe samého je bonus, který bychom si měli udržet. Aby to nezůstalo jenom jako dobře, tak byla těžká doba, tak já jsem se tomu přizpůsobil a teď už zase budu hýřit jako do nedávna. To, že se někteří byli přinuceni jako posunout do nějaké jiné roviny,
vlastně může být ku prospěchu a měly by tyhle ty příběhy být podle mě víc ventilovány, než neustále překřikování nějakých antirouškavců a podobně. Prostě myslím si, že ta rozhádaná česká pavlač vlastně nám neprospívá, protože zanáší do té společnosti neklid a sváha. Já bych ještě jakoby navázal vlastně na to, na ten váš, jakoby na tu část ohledně zdravého životního stylu nebo na tu koncentraci sám na sebe. My vlastně se na tomhle taky věnujeme jako Praha 10. Připravili jsme takovou kampaň, která se jmenuje Zdravá Praha 10. Teď momentálně vlastně běží celé září a říjen. Rozdělili jsme to právě na 4 takové části, což je první pomoc sobě ve smyslu prevence, například i samozřejmě ostatním. Potom je tam zdravý pohyb, kvalitní strava právě a potom zdravá mysl, což je téma nejbližší tomu dnešnímu našemu sezení. V podstatě s řadou profesních organizací děláme takové společné materiály osvětové nebo informačně osvětové a 13. října vlastně pořádáme velký veletrh u nás u radnice a před nákupním centrem Eden od 10 do 16 hodin, takže bych rád jakoby posluchače a tady diváky pozval, takže to je jenom taková krátká odbočka a teď bych udělal odbočku od nás tady vepředu a dal bych slovo vám v publiku, jestli někdo z vás má nějaké dotazy, na které bychom mohli reagovat. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem teda dozvěděla od Petra Havlíka, s kterým se známe mnoho let, že je tato debata. A hned mě napadalo, že jsem přemýšlela, až padne otázka, jaké máme dotazy, na co bych se vás obou zeptala. Tak tady vlastně to vyznívá velice optimisticky, ale když si vezmu, poslouchám různé rozhlasové pořady na to téma, jak zasáhl lockdown, zavření škol a uzavření rodin, jak zasáhlo psychické zdraví lidí, jak dospělých, tak dětí. Tak jsem se chtěla zeptat na toto, jak se s tím setkáváte, jak se s tím lze vypořádat, protože slyšela, že třeba jsou přeplněny až poradny prostě jak pro děti, tak pro dospělé, přibylo úzkostí a jestli to souvisí právě s tím uzavřením a s tím omezením těch společenských kontaktů. Takže to jsem se chtěla zeptat, a co s tím, protože to je určitě jako fenomén, a jakým způsobem se může navrátit ten pocit toho bezpečí, optimismu, to, co vlastně potřebujeme. A potom položím otázku, vám přichystanou i pro Petra Havlíka. Paní Přečková, jestli můžu poprosit. To je určitě fajn otázka, ono vlastně na to akorát nepřišla řeč, ale ještě vlastně ta věc, která si myslím, že se ukázala, která jakoby je důležitá a už ji jako spousta lidí chytilo a něco pro to dělá, je to, že ta škola vlastně, že ta škola není jenom jako místo, kde se naučíme, že 2x2 jsou 4 a vyjmenovaný slova, ale že to je jako především jako sociální místo, sociální prostor, jako sociálního učení dětí. Jo? Že je to prostě nějaký já jako v tom kolektivu, v tom my, a že to pro ty děti je nějak bytostně, jako vývojově, jako důležité. Jo? Ty děti od toho druhého stupně, vlastně středoškoláci, jo, ty z toho byly jako velmi špatný, když tam potom vývojově to nasedá na to, že ty vrstevníci jsou pro mě jako důležitý, je to zdroj jako mýho učení a vlastně velkýho zájmu jako těch dětí, jo, těch náctiletých a tak. Takže to jako určitě, to mi přijde jako strašně podstatný, že vlastně ta škola je nějak jako sociálně prostě zásadní, jako to prostředí. Ale tohle vlastně už se jako překlopilo do toho, přesně do toho jako duševního zdraví dětí, do těch otázek teďka a aktivit, jako které v těch školách jsou vlastně preventivní, nějak, co to je vlastně, aby bylo dobrý, nějak to klima třídy, jo, nějaká ta osobnostně sociální témata v té výuce, nějak vlastně jako hodně o tom mluvit, jo, aby se přesně, jednak jako je spousta aktivit podpory jako pro ty učitele, jak to udělat, aby ta škola jako byla bezpečným prostředím.
aby se v té třídě cítili dobře, aby ty vrstevnické vztahy, které byly třeba ty děti se rok a půl neviděly, některé děti přešly na druhý stupeň, na víceletý gymnázia a vlastně za ten rok se jako vůbec neměly šanci vlastně nějak do toho kolektivu dostat, znali se vlastně jenom z těch okýnek. Ty učitelé je taky neměli šanci poznat ty děti. Takže jak to jako udělat, aby to mohli vlastně nějak dohnat. Jak je důležitý dát prostor tomu, aby jsme se tady nejdřív cítili vlastně dobře a teprve potom, jakože to potřebujeme pro to, aby jsme mohli teprve pracovat a něco se dozvědět. Takže jako to mi přijde dobrý. Potom jako spousta je taky aktivit přesně do těch škol nějak intervenovat, jako v rámci toho, co to je to duševní zdraví, přesně jaký to má složky, jo? Co jako, jak si říct o pomoc, jaký jsou prostě služby, aby se to nějak, že to není vlastně nic stigmatizujícího a tak dále. Takže jo, a nám se to projevovalo jako hodně, vlastně potom jako v těch rodinách, které přicházely, jako spousta těch dětí na těch středních školách nebo potom ve vyšších ročníkách té základky, tak jak neměli ten řád, neměli ty vrstevníky, nebylo to pro ně vlastně vůbec nějak zábavný, nějak atraktivní jako přes ten počítač, tak objevovaly se úzkosti, takový apatie, ztráta vlastně toho zájmu, řádu, oni se nějak zavírali v pokojíčkách, ty rodiče vlastně jako nevěděli, co se děje, jo, ty děti přestaly chodit ven, prostě, takže rodiče měli strach, tak nějak jako přicházeli takhle. Tak jako, jo, to nějak souvisí taky s tím řádem, že ty děti se to dneska jako prokrastinovali. Oni vlastně nebyli schopní jako sami ještě se tak sebe řídit, aby dělali pořád ty věci, které vlastně pro ně nebyly jako nějak zajímavý, jo. Takže jim to kolikrát ujelo, z toho pak byli úzkostní. Pokud to jako trvalo dlouho, tak fakt z toho měli i nějaký panický ataky, jako věci, které pak jako byly už špatné. Tak jo. Takže asi tam. Taky jenom asi je důležité, teď doufáme, že ta etapa skončila, nebo doufáme, že se nezopakuje, to jako přejíme si to, no, ale může se to stát, že se to zase, jo, jakoby v podstatě člověk musí být připravený, ale doufáme, že to bude lepší, ale asi to bude nějakou chvíli trvat, než se ty rodiny a děti a rodiče vrátí do stavu a pocitu jako bezpečí, bez těch třeba pochybností, úzkostí a tak dále. Že jo, to znamená, že je asi důležité, aby třeba různé organizace nebo pokud tady pořádáte tu akci Zdravá Praha 10, tak vlastně, aby se kladl důraz i na to duševní zdraví, na tu pohodu, na ten optimismus, protože, jak se říká, to jsou vlastně ve zdravém těle zdravý duch. A ještě se zeptám teda Petra Havlíka, protože mě zaujalo, že teda tady bylo vyzdvihnuto Dánsko. Já nevím, jestli to má souvislost. Mám takovou historku, my jsme kdysi byli na školení v Evropské unii v Lucemburku a nás tam školil Dán a on nám neuvěřitelně poutavě vysvětloval, jako co jsou Dánové, jak pojímají tu Evropskou unii. On říkal, Dánové prvé milují červenou barvu a za druhé mají obrovský smysl pro humor. Takže prostě to si vůbec ani neumíte představit. My jsme se polovinu toho školení během toho týdne prosmáli. Tak jestli ono to není v tomto, protože opravdu jsem si to odnesla, do dneška si to pamatuju, že je to přes 20 let, že Dánové mají smysl pro humor, že jsou optimističtí a že vlastně možná to souvisí s tím. A to se chci ještě zeptat, že by se to rozvinulo, protože jako když to Dánové umí a mají teda ten optimismus, smysl pro humor a dovedou se prosadit jako malý národ třeba v Evropské unii a mezi ostatními státy, co udělat, aby tato atmosféra převládala i společensky u nás? Protože tak, jak rodiny trpí úzkostmi, tak celá ta společnost je prostě jako strašně moc konfliktů a to plodí tu destrukci, potom možná z toho i ty nemoci, možná to všechno souvisí. Takže tak nějaký recept, jak by se to dalo změnit, zlepšit celou tu atmosféru? Nejen, že mají Dánové vytříbený smysl pro humor, ale oni jsou vlastně potomci hrdých Vikingů. A jsou to vlastně bojovníci, oni se nejsou smířeni se svým osudem, jsou zvyklí prostě něco obětovat pro tu svoji svobodu. Dánové vlastně mají nejvyšší zdanění v Evropě, ale
Ale oni ty daně platí dobrovolně a rádi, protože ten stát jim poskytuje úplný servis a pocit bezpečí. A to je právě to, když oni z toho výše daňové sazby není politické téma v Dánsku. Prostě to tak je, protože já odvádím státu nějaké peníze a ten stát mi dává prostě to, co já potom státu chci. A je to v souladu, ty instituce, politická reprezentace má důvěru v lidi, lidi mají důvěru v politickou reprezentaci a instituce. A stačí to. To je ten pocit jako té jistoty, že nepřijde zítra nebo s novou vládou nebo s novým ministrem prostě nějaký veletoč. Jo? Je to, ten pocit stability je strašně důležitý. A to se pak přenáší i do těch komunit. Vlastně i ty lidi si říkají, dobře, no tak teď to musíme nějak přečkat, ale ten stát je tady, protože my mu věříme. A to je podle mého základ. Takže rozdíl mezi slušnou a neslušnou zemí je v tom, nakolik se dokáže postarat o ty nemohoucí a potřebné. A myslím, že teď se obnažilo, já jsem čekal, že se k tomu dostaneme, teď se obnažilo, že ten náš systém je děravý, je neúplný, není připravený na ty krize. Hygienické stanice fungovaly do té doby, prostě tam paní z hygieny chodila kontrolovat, jestli mají čisté útěrky někde v nějaké hospodě. A teď tahle hygiena prostě měla řešit osud lidí, doslova životy lidí. Jo, trasování a tak dále, úplně nové výzvy. Všichni říkáme, podívejte, jak v Německu mají ten Kochův institut, proč ho nemáme tady. No tak my se o tom teď zase už rok bavíme, možná něco bude, možná nebude. A myslím si, že děti byly největší oběti tady této doby. Žádná evropská země neměla tak dokonalý lockdown pro školy jako my, žádná jiná, to si přiznejme, žádná jiná. A podle mě k tomu nebyl ani žádný jako hmatatelný důvod. Vedle toho se prostě chránil nejmenovaný biznis těch, kteří na to měli svůj zájem. Jo. A to už vůbec nemluví o tom, jak se tady kupovaly předražené roušky od nějakých čínských překupníků. Takže to je něco, co by v zemi, jako je Dánsko, vůbec ani nebylo možné. Protože ty lidi by to ani nenapadlo. Oni přeci nebudou podvádět stát. Řeknu vám případ jiný, ať nejsme jenom v Evropě. Já mám osobní dlouholetou zkušenost se Spojenými arabskými emiráty v Perském zálivu. Řeknete si, no tak to jsou Arabové, to je prostě nějaký arabský skanzen. Tak si představte, že v roce 2016 současný i tehdejší předseda vlády, Rashid Maktoum, jinak dubajský emír, jeden ze dvou nejdůležitějších lidí, který ten stát řídí, a ten stát mu vlastně patří, protože to je konstituční monarchie, tak on udělal rekonstrukci vlády a v arabském světě, představte si, v arabském světě dosadil do vlády dvě ministryně. Jedna z nich je ministryně pro štěstí a ta druhá je ministryně pro toleranci. A Rashid Maktoum, když je uváděl do úřadu, tak říkal, já si přeji, aby občané mého státu žili v pocitu štěstí, protože to je záruka prosperity. A záruka prosperity je záruka duševní pohody a ono se to pak přenáší do té atmosféry v té zemi. Takže Spojené arabské emiráty nedávno v loňském roce uzavřeli nové diplomatické styky s Izraelem, vlastně překreslili tu mapu Blízkého východu a upřímně řečeno, když se náhodou zeptají, kde je ta Česká republika, přestanou si to plést s Čečenskem nebo se Srbskem, tak můžu vám říct, že jediné jméno, které oni zaregistrovali, jakože ve spojení s Českou republikou, jediné jméno naštěstí, na nás naštěstí, je Václav Havel. A naštěstí se mě neptali na dnešní realitu, protože to je nesrovnatelné. Tak važme si těch symbolů, které mají tu přidanou hodnotu, a ten přesah, ten ethos a nějaký jako hodnotový fundament, protože když to v té společnosti schází,
tak se to může rozkmitat, může přijít prostě zase nějaká turbulence. A nedej bože, když pak přijde nějaká pandemie a plejáda těch agresivních sobců už přemýšlí, jak na tom vydělat. Bez ohledu na to, jestli to tu společnost ohrožuje nebo ne. Může ta krize přinést opravdu to, že budeme klást větší důraz na ty hodnoty? Myslíte si, že se to stane a jste v tomhle optimisti oba? Se zeptám, vy to můžete třeba už jakoby i sledovat u těch svých klientů, jestli opravdu ty hodnoty už jsou třeba teď důležitější, že si lidé opravdu uvědomují, že není to bohatství jenom finanční, ale že je i bohatství duševní, bohatství vztahové a že vlastně to jsou věci, které doteď brali vlastně jako samozřejmost, ale zjistili, že třeba samozřejmost to není. Kéž by. Já myslím, že minimálně se o těch věcech začíná mluvit. Zjistili jsme, že v tom předcovidovém životě jsme lpěli na věcech, které ukazují se, že nejsou rozhodující, dokonce nejsou ani důležité. A když vlastně nemáte ten svůj příběh s kým sdílet, tak vlastně ten život prostě nemá to naplnění. Jo? Takže já myslím, že to ty lidi určitě přimělo k tomu většímu klidu a pokoře. A ještě poslední poznámku k těm školám. Vy jste správně říkala, že to prostředí socializace těch dětí, to je strašně důležité v každém věku, jedno jestli je to prvňáček nebo vysokoškolák. Každá ta generace nebo každé to dítě v určitém věku to zasáhlo, ale taky se ukázalo, jak různě k tomu přistupovaly školy, jak různě k tomu přistupovali jednotliví učitelé, protože škola přeci není jenom o tom někoho něco jakoby nabiflovat. Měl by to být prostor i pro... Ty děti by se především měly naučit, jak se učit, naučit se myslet a měl by to být prostor, kde by měl být kladen důraz taky na tu výchovnou stránku toho vzdělávacího procesu. Prostě ten jako bývalý pedagog vám řekl, že pokud to berete jenom jako, že jdete do práce, odškrtnete si to a zahodíte ten příběh minutu po tom, co opustíte školu, tak si myslím, že takový člověk by si měl hledat jinou práci, ale bohužel to tak je. Teď se ukázalo, že třeba i v tom distančním vzdělávání byla spousta příkladů, kdy ti učitelé přemýšleli, byli kreativní, inovativní, empativní, prostě ukázali se vcítit do problémů těch školáků. Zároveň si i jako povídali ty děti, třeba když věděli, že ty děti jsou třeba z nějakého sociálně znevýhodněného prostředí, nebo mají to doma těžký. Vlastně věděli, že ty rodiny jsou slabé, mají málo zdrojů, jo, je tam třeba jenom jeden rodič. Takových dětí v té třídě zase není tolik. Ano. Takže byli učitelé, byly i celé školy, které si ty děti dokázaly pohlídat. Byly školy, které ty děti opravdu nechali, úplně nechali vlastně, a ty rodiny to vůbec jako nedali, takže ty děti opravdu jako potom půl roku, tři čtvrtě roku vypadly vlastně z toho vyučování. Jo, určitě. Pozitivních, jako, ale i velmi negativních vlastně příkladů je jako spousta. Takže ta kritika jako je vždycky, to jako jde rychle, že člověk si vybaví jako prostě x těch případů, kdy to jako nešlo. Určitě bychom jich našli spoustu, ale přesně, no, tak si se snažím jako vždycky vyhledávat nějaký dobrý praxe, nebo kde to šlo, vlastně inspirovat se, protože přesně ty učitelé se začali jako sdílet. Jo, ty svoje zkušenosti ze začátku, že jo, jednak jaký platformy fungují, co prostě, pak se začaly sdílet prostě různý jako věci, to, co se už vědělo předtím, že to funguje, jo, ale dělalo to pár jako vlastně těch škol, že si vyměňují zkušenosti, jdou se kouknout, že jo, jako sdílejí to spolu, vzájemně si dávají zpětnou vazbu, tak jako tohle jsem viděla prostě spoustu jako úžasných věcí, co ty učitelé dělali. Já myslím, že zafungovala, i v těch mikropříbězích taková ta spontánní solidarita a pocit sounáležitosti, že byly firmy, které prostě darovaly notebooky, zjistili, zašli do školy, kolik tady máte děti, které nemají počítač, jo. Takže
Myslím si, že vlastně ten jakoby neziskový sektor nebo občanský sektor vlastně v mnoha případech zasuploval ten stát, mm-hmm. protože měli pocit, že ten stát je vlastně vůči nim nepřátelský nebo lhostejný. No a taky je nutně vždycky pomalej. A pomalej. Jo? Takže ten velký systém je pomalý. Oni pak nějaký počítače těm školám nebo školy měli nějaký potom tablety, jo? Ale až prostě za 4 měsíce, že? Ty neziskovky byly rychlejší, prostě poptali. Nebo ty komunity, městské části, různé spolky. Jasně. Jo, nebo radnice třeba. Jo, ty městské části určitě. Jako organizovali. Určitě, protože tady v rámci Prahy, blíž, Prahy spoustu věcí, přesně tak. Přesně tak. No. Tak mně taky přišlo jako i z praxe, že vlastně se ukázalo velká důležitost vlastně individuálního přístupu právě té rychlosti a i té vlastně jakoby sousedské sounáležitosti, nebo jak jsou důležití vlastně sousedé, což jakoby člověk asi v tom běžném vlastně spotřebním životě v uvozovkách tolik nevnímá, ale právě když dojde k nějaké takovéto krizi, tak vlastně zjistí, že nemá jenom rodinu, ale že má třeba i sousedy, kteří jsou schopni v té chvíli pomoci a vidíme další hlásící se návštěvnici. Já se chci vyjádřit právě k tomu, jak mluvíte o tom, že tyhle ty konkrétní organizace, konkrétní lidi, jednotlivci a tak dále, ty konkrétní situace se v tom mikrosvětě řešily. Teď otázka stojí tak, jestli tím, že se neakcentuje tahle ta pomoc, nebo nemluví se o tom, jestli budeme schopni tyhle věci si nějak uchovat a jestli jako se budeme schopni jakoby poučit pro tu další situaci nebo nevím, ještě horší, nebo já nevím. A potom na druhou stranu mi to přijde, že já teď chci narážím na to, že vlastně mnoho firm našich českých přišlo s různýma řešeními a bylo absolutně opomenuté v těch jejich aktivitách. To byly jakoby lidi, kteří prostě byli jako vývojáři a já nevím co a zadarmo chtěli pro tu společnost něco udělat. A ty věci zapadly a tohle to právě, jak vy mluvíte o těch posvícených monarchiích, tak jako v momentě, kdyby ta společnost kontinuálně prostě šla k nějakému dobru, tak by tyhle ty věci byly jakoby vytáhnuté před závorku a násobil by se ta realita tímhletím. Já možná vám to jako se to jeví jako že jsem člověk jako naivní. Ne, nejsem naivní. Já chci jenom věřit, že svět je jako dobré místo pro život a že máme šanci všichni něco pro to udělat, aby to bylo ještě lepší nebo aspoň dobré, jo, jako. A tohle mě právě udivuje, že ty věci se jakoby od mnoha organizací, neziskových, jednotlivců jakoby objevily, ale v konečném důsledku nějak buď zapadly, nebo se vůbec nevyužily, nebo se o nich ani vůbec nemluvilo, jo, jako. Takže prostě mi to přijde, že to je právě ten rošt, který prostě přes který jakoby propadává všechno to dobré, co by mohlo ještě hořet a zapalo. To trošku vnímám jako vlastně výzvu pro všechny z nás vlastně pokračovat v tom a využít toho, jak říkáte, co se povedlo a co vlastně v té krizi bylo nutné, tak to využít vlastně i pro tu další dobu a nějakým způsobem to zmotnit. No. Já nevím, pane Havlíku. Ale já jsem chtěla říct ještě jednu věc, že vlastně byste říkali, jako organizace, neziskovky a nějaké jednotlivce suplovaly stát, jo? Ale prostě ne jenom, že ten stát jakoby nepoděkoval těm lidem, kteří to zasuplovali, ale jako by vydelítoval v té situaci a prostě nemůžeme se nikdy pohnout dál, když si neřekneme, že jisté skutečnosti nefungují nebo nezafungovaly. Mm-hmm. Víte, jak to myslím? Že chyběla jakoby sebereflexe na určitých úrovních. Ano, jo, já 10 let se snažím prostě, já jsem tak žila před 10 lety,
spolek, který zachránil kostel a od té doby zachránil další kapli a další kapli a prostě teď chceme obnovit zámek pro spolkový, jako spolkový život a tak dále. Ano, já znám takovýchhle lidí hrozně moc, co jakoby z vlastní iniciativy zadarmo systematicky se o něco snaží, ale moc těch lidí potom jakoby je už vyčerpáno, protože nemají se na co napojit. Tady by bylo potřeba, aby byl ten princip té sněhové koule, že někdo to začne a někdo se k tomu jakoby další přidá. A ta společnost, myslím, jako v smyslu státu, taky státu, protože já když řeknu, tenhle ten zámek chátra 50 let, nikdo do něho nedal ani korunu, tady tahle ta komunita by ho nějakým způsobem využila, tak je potřeba, aby k tomu se přidali i ty kompetentní, i ty organizace, které v tom můžou něco udělat. Protože já jako člověk můžu říct, aha, pojďte něco udělat, vezmu si, já nevím, rýč a budu jako zasázet stromek, nebo budu prostě o ten zámek pečovat a budu tam ten, což se mi teď konsolu stalo, ty 50leté pavučiny z toho zámku jsem skutku jakoby jako odstranila a jo jako, ale to není věc, která jako je kontinuální a jako ne, někdy se to, někdy to, někdy ty lidi padnou, už není šance. Rozumíte? Já vám rozumím. Jestli můžu, vidíte, ve 20. století prostor našeho území opustilo celkem 4 miliony lidí. 3 miliony Němců. Já si myslím, že to byla chyba, ten princip kolektivní viny, a že se děli různá zvěrstva při vyhnání Němců. To by bylo na dlouhé vyprávění, ale pak ty vlny emigrace před Hitlerem, před komunistama, po 68. roce a tak dále. A každé té společnosti je jenom určité procento lidí, kteří jsou těmi přirozenými dobrými lídry. Já vám doporučím, najděte si na YouTube americký sociolog Simon Sinek, psáno s měkkým i, tak ten se mnoho let zabývá vlastně studiem empiricky, to prostě dokládá, jak se chovají různé komunity. Školní týmy, sportovní týmy, různé věkové kategorie a tak dále. Zkrátím to. On vlastně přišel po 20letém bádání na jednoduchou věc. Těch lídrů v každé komunitě není nikdy víc než 2,5%. Takže když máte ve třídě jednoho žáčka, který je tím přirozeným lídrem, tak můžete být rádi. Třeba tam nemusí být žádný. A to jsou ti lidé, kteří mají tu přidanou hodnotu, mají v sobě ten leadership, jsou kreativní, inovativní, prostě mají v sobě to vůdcovství, ale zároveň přinášejí nějakou hodnotu. A na ně se pak může napojit skupina lidí, které on označuje ranní osvojitele, pak jsou pozdní osvojitele a ti můžou získat většinu. Ale když vlastně bohužel se u nás stalo to, že ten genofond se odchodem těch elitních lidí prostě ztratil. Mně se zdá, že ty takzvané elity národa jakoby mlčí, jako kdyby spaly. Jako kdyby jsme se vyčerpali tím obdobím po roce 89 a teď jsme to nechali těm údržbářům moci, jo, kteří už nepřinášejí vůbec nic. Protože, dobře, já jsem zmínil Dánsko, zmínil jsem Emiráty, ale řeknu ještě jednu větu o tom Novém Zélandu. Na Novém Zélandu, to prosím sledujte tu zemi, to je tak neuvěřitelně inspirativní země. Tam mají 41letou premiérku Jacindu Arnettovou, která vlastně už teď vládne druhé volební období, přestože je tak mladá. Proslavila se tím, že v tom prvním volebním období kojila v parlamentu svoje dítě. A ona prostě hlásá, že nejdůležitější program její vlády je duševní pohoda lidí. Ona říká, musíme opustit ten fetiš neustálého hospodářského růstu, protože ty lidi budou honěni za výkonem, mimochodem to je taky problém našeho školství, honba za výkonem, což vlastně vede k tomu stresujícímu napětí. A
A ona dokonce přichází s tím, že zavede 4denní pracovní týden a říká, my přeci tím otevřeme prostor pro krátkodobé turistické výlety, protože Nový Zéland je prostě úžasná krajina, úžasná příroda. A oni jsou rádi, když tam třeba Japonci přiletí na 3 dny a mají z toho větší přínos, než kdyby ty lidi seděli někde v kanceláři a prostě mleli mlínek a počítali, kdy jim skončí pracovní doba. Takže hodně záleží na tom, jako kdo je tou tváří té země. A upřímně řečeno, já jsem slíbil panu Movčemu, že nebudu jmenovat, ale když se podíváte na ty dvě tváře, jo, jeden teď už není schopen pohybu, ten druhý není schopen zase jiných věcí, tak to je prostě něco, co pochopitelně jako nám dává nelichotivou vizitku. Tak nebudu jmenovat, ale když jsem byl před časem v těch Emirátech, tak tam zrovna na státní návštěvu přijel prezident jedné středoevropské země, nebudu jí jmenovat, a to bylo nějak několik měsíců po té návštěvě těch korunovačních klenotů, nebudu jmenovat, a teď ten dotyčný můj přítel, prostě ráno jsem s ním byl na snídani a on byl jeden z těch hostů večeře s jedním tím panovníkem ze střední Evropy a ten se tam choval prostě tak, jak je jeho zvykem, přestože všichni varovali, že s tím alkoholem musí být opatrný, tak on nebyl. A, no a on mi tenhle ten člověk ráno u snídaně vytáhl notebook a říkal, já jsem se tě chtěl zeptat, to je vůbec možné? Protože, rozumíte, ten otevřený prostor, vy si to tam najdete, že jo? Tam našel si video a říkal, to by u nás nebylo možné, to je prostě, to je plně dechberoucí, jo? Tak netvařme se, že to neexistuje, jo? To prostě bohužel tak je. A ono to tak vytváří ten pocit, my jsme v krizi, my potřebujeme pomoc, ta země potřebuje prostě, aby ji někdo vedl, aby ty lidi pohladil, aby je uklidnil, aby jim dal nějakou naději, aby řekl, neztraťte prosím víru v dobro, to je to nejdůležitější, co v životě máte. A místo toho se nám někdo chechtá do obličeje. A vlastně ho nezajímáme. Rozumíte, to je strašný problém. Ovšem, platí jedna úměra. Jak jste si to upekli, takový to máte. Žijeme teď celosvětově, já tomu říkám, že doba taková, onaká, tak. A teď žijeme vlastně éru císařových nových šatů. My všichni víme, že císař je nahý, všichni to víme, všichni o tom debatujeme, jsou tam plné noviny, plné televize, všichni facebookujou, všichni to vědí a nic se neděje. Císař se nám směje a ukazuje na nás zadek. Ale teď vy pořád něco děláte, tak buďte, prostě, rozumíte, můžu ovlivnit jenom to, co můžu já, jo, jako, když můžu, tak musím, to je ten morální imperativ. Ano, to je pravda, ale stále zapomínáte na to, že je tady jako jisté procento, velice zásadní procento lidí, který jako tyhle ty lidi chce a bude, a když tyhle ty umřou, tak si takové zvěstí najde. A pane Bože, proč? Tak já stále říkám, kultivujme, vzdělávajme, paní profesorko, prostě vychovávajme. Jo, jako já dělám literární festivaly s Josefem například, jo, my čteme poezii, jako na poli prostě, v kapli. Připomínáte mi jednu moji přítelkyni z New Yorku, já vás propojím, jestli budete báčně rozumět, ona je úplně stejná. Já si myslím, že když to jako neuděláme... Ona takhle mluví o Trumpovi, no. Jako můj ex-manžel žije ve Francii a ten stále říká, ty blbá sluníčkářka, jo? Jasně, jo. Ale buďte na to pyšná, že jste sluníčkářka. A já jsem jako blbá sluníčkářka, která si každým měsícem jako sezve podobné blbé sluníčkáře, pamíte? A tak jako si říkám, Bože můj, tak pojďme něco udělat ještě prostě, pojďme něco udělat. No. Ne?
No a kladla jste si otázku, jestli náhodou to není to dědictví té normalizace? Jestli, ne, rozumíte, tady my jsme si najedně... Já si myslím, když byla revoluce a ta emoce tam chvíli jakoby vydržela. A v momentě, když se ta emoce začala speněžovat, tak v tom momentě to všechno šlo do kýtek. A 30 let už prostě se koukáme, jak máme teda jako vysoký, ten, jak to jmenuje, národní HDP no. Máme. Ale co máme jako z lidí, jako kam se ty lidi, jako, máme nádhernou budovu plnou knížek, ale otázka stojí, kolik těch lidí za těma knížkama se chodí a jako, jo. Tohle to jsou ty otázky, které bychom měli neustále jako, si povídat. A nebo je takový úplně jednoduchá trivialita, jo, jako, teď možná, že to není jakoby aktuální pro tohle téma, ale ne, protože rok a půl bylo zavřeno všechno a lidi v podstatě žili z obrazovek. Ano? Já jako bývalý televizní dramaturg jsem napsala předsedovi, jak se jmenuje tady rady, Rada České televize. Tak tady máte bývalý předsedu. Tady kolega byl předseda Rady České televize. Jako dramaturg jsem řekla, vám to nevadí, že v rámci českých médií, českých televizí běží takzvaný programový karuzel, kdy to jedný nakoupí a dalším to dají a dalším to dají a všichni jenom na tom rýžují prostě reklamy a ještě na jednom kanáli to neskončilo, na druhém už to začíná a na třetím je prostředek. Jo, jako co to vlastně je? Jako? Když je všechno takovéhle nemorální možné, tak co je to potom za společnost? Můžu jenom k tomu něco? Jako, no, ne, právě jak jste zmínila Českou televizi, tady si myslím, že jsou velké rezervy, protože příklady táhnou. Já jsem taky přesvědčena, že v lidech je dobro, touží po souladu, touží po harmonii, po dobrých stazích a netouží jenom mít co nejvíc peněz. A i ti, co je mají, ty peníze, tak ani tak nejsou šťastní. Ale příklady táhnou, takže oni potřebují vidět ty pozitivní příklady. Co jste třeba všechno dokázala. A já znám mnoho lidí, kteří takhle bojují za nějaké věci, každý se něco snažíme, ale připadáme si jako osamocený voják v poli, občas něco dosáhneme, většinou se nám to skutálí zpátky. My potřebujeme, aby se vlastně o tom vědělo, o těch pozitivních příkladech, co kdo dokázal, aby byl vyzdvihován, nejen ten, kdo je v žebříčku miliardářů, jo, to se o tom píše, ti si zaplatí potom tu reklamu, ale aby zrovna tak i ti, kteří nemají ty peníze, jejich činnost byla vyzdvihována. A třeba právě ty veřejnoprávní sdělovací prostředky, televize, rozhlas, by mohly mnohem více dávat prostor tomu. Takže, a to mě jenom teď inspirovalo, to já jsem neměla nachystané tady na... našeho kolegu, média, že prostě média, části, kde by ano, se přesně. Mluvilo o lidech, no, kteří tady pro tuhle mě, a teďkom jako mě úplně zapomeňte, já tady znám strašně moc lidí, kteří jsou výborní. No, čili, a protože to je pak pozitivní příklad, lidi si budou připadat, že vlastně nejsou v tom osamocení, že já jí hodně potkávám a nejsme v tom osamocení, ale taky někde mám pocit jako takového sisyfovského boje, čili musí se ty lidi propojit, musí mít pocit, že to je vlastně celý jako způsob života, kdy nejde jenom o to, že teda máte co nejvíc peněz. Já pořád vykládám, že má člověk takovou uchylku, dělá něco jen tak, protože ho to baví a protože má pocit smyslu, ale prostě ta média, ale vlastně i radnice by mohla, asi to Praha 10 dělá, myslím, ale že prostě víc bychom mohli vyzdvihovat ty pozitivní příklady, že pak ty lidi by říkali, jo, to je dobrý, tenhle ten člověk není slavný tím, že má, já nevím, že bříčku je mezi 10 miliardáři, ale že prostě něco dokázal. Tak, a pak ty pozitivní příklady táhnou, jenom se o nich musí vědět. Tak je to jenom takový námět pro nás. Určitě já bych tady zrovna zmínil posledně našem měsíčníku kolega udělal skvělý rozhovor s dvěma učitele, které se říkají Zweilerinnen, jsou ze základní školy Karla Čapka a můžu jakoby potvrdit, už jsme s nimi párkrát spolupracovali, že jsou skvělé, právě mají spoustu energie, dělají spoustu mimoškolních aktivit, takže to je zrovna jeden z příkladů, které bych uvedl jakoby z naší desítky
kde si myslím, že je opravdu ten rozhovor velmi inspirativní. A to neříkám kvůli tomu, že bychom ho dělali my, ale kvůli tomu, že jsou oni opravdu velmi, velmi jakoby aktivní a inspirativní ženy. V rámci tady tohohle cyklu, tady běží 8 let, kde jsme měli vlastně takový podcyklu z jinámství a radosti, pamatuješ, Ondřej, kde jsme skutku vytáhli lidi, kteří pro tuhle tu městskou část něco udělali a tam se mluvilo o těch jejich aktivitách, o tom jejich díle, jo, jako. No, takže chtěli bychom v tom dál pokračovat, u nás tady, jak to bude možné, ale promiňte ještě, já se vrátím k tomu, otevřenému listu, který jsem napsala v radě a pan předseda mi napsal, že oni se k tomuhle nemůžou vyjadřovat, to přece není v jejich náplní práce, oni jsou tam akorát na to, aby dohlíželi na jisté časy, finance a používání reklamy. Takže jako o kvalitě, o směřování, o... Tak tam, k tomu oni nemají co říct. Tak k čemu je rada, když nemá jako těm zásadním věcem co říct? Tam jenom, jestli nebude otázka těch kompetencí, protože ona je Rada České televize a pak je asi Rada pro rozhlasové a televizní vysílání a tak dále. A to by, my jsme tady máme asi nejfundovanějšího, který nám může vysvětlit, jaký je mezi tím rozdíl a kdo má jaké kompetence. Já nechci, aby převrátíme debatu na jiné téma, ale... Ale to není na jiné téma, protože lidi rok a půl seděli u televize. Ano. No, bych to chtěl jako tady zodpovědět, pardon, jako, já nevím, na to když už máme tu příležitost. Je pravda, že já jsem byl 6 let předsedou Rady České televize. 5 let jsem byl předsedou Rady České televize, 6 let jsem byl v Radě České televize. A nevím přesně, kdy jste to psala, jestli náhodou s tím mám něco společného nebo ne. Ne, to bude tak teď poslední měsíce, jo. Já tak, nevím, někdy na začátku roku 2021. Tak teď už samozřejmě, když námětů, co by měla dělat veřejnoprávní média, je mnoho. A já asi bych s tím souhlasil, zrovna tak jako s tím, co říká tady doktorka Marvanová. Určitě je dobře, že posluchači se k tomu vyjadřují a že mají ty náměty a můžou je předkládat, samozřejmě, ať je předkládají. A jak si s tím to médium poradí, Český rozhlas nebo Česká televize, to je druhá věc. Jako samozřejmě to vedení těchto médií by ty náměty mělo přijímat a vážně o nich jaksi uvažovat. A já věřím, že často to tak je. A to, co třeba tu funkci, kterou plní v naší společnosti Česká televize a Český rozhlas, já si myslím, že jsou zcela nezastupitelné a skutečně do velké míry naplňují tu úlohu, kterou mají naplňovat. Ne vždycky samozřejmě, ne vždycky se to podaří, ne všechno je bez chyb, ne všude všichni mají pro všechno pochopení a hodně záleží na té iniciativě těch lidí, kteří v těch médiích pracují, jak oni sami se toho chopí. Nebo prostě, když slyší nějaký takovýto námět, jestli jim to něco řekne a mohou třeba v tom svém programu, který tam pravidelně třeba mají v tom médiu, jestli to do toho mohou nějakým způsobem začlenit. Takže je to, já nevím, je to individuální, je to lidský faktor a je to i systémový problém samozřejmě. Já si myslím, že ta naše média nejsou bez problémů, jak Česká televize, tak Český rozhlas, ale myslím si zase na druhou stranu, že dělají spoustu dobrých věcí, které prostě kdyby nedělali, tak bychom to viděli. Můžeme se pozor porovnat třeba s produkcí, dejme tomu, soukromých médií v této zemi a můžeme potom porovnávat i to, co dělají v jiných zemích. Jak tam působí veřejnoprávní média, jak tam působí soukromá média. A jak vůbec média působí. Já nechci se tady chopit příliš mnoho slova na toto téma. Věřím tomu, že se dějou věci. A já bych se vrátil trošku k tomu, o čem je tato debata, nebo měla být. Jak žít zdravě
době po covidu. Takhle nějak to bylo nazváno, jestli jsem to dobře pochopil, když jsem dostal pozvánku od Petra Havlíka. Taky děkuji. Zdravý život po covidu. Zdravý život po covidu, no. To je velká otázka samozřejmě. Já strašně moc chci potvrdit to, co tady říkala paní doktorka, teď jsi měl magistra Křečková. Pro dnešek doktorka. Tak já třeba mám rodinu, mám dospívající dcery v takovém tom věku 13-16 let. A strašně moc potvrzuji ta slova, která jste tady o těch problémech těch mladých lidí říkala, protože jsem to taky měl možnost blízka pozorovat. A trošku se obávám, protože samozřejmě ten rok a půl, který ty děti prožili v trochu jako velmi jaksi nenormální situaci, tak je samozřejmě poznamenal. A je to ten problém toho nedostatku kolektivu, ta nedostatečná socializace, to, že byli uzavřeni vlastně doma velkou část té doby. A že si, já to, co jste možná bych řekl, ještě bych mínil navíc, jak si navykli na ty počítače, na tu obrazovku, mě to trošku, obávám se, že to bude jeden z největších problémů, z kterých se budeme dlouho ještě dostávat, nejméně teda, kdyby teď nastala úplně normální doba, tak nejméně další rok a půl možná, než si ty děti navyknou, vlastně odvyknou se dívat neustále do mobilu. Já jsem z toho trochu zděšený, když moje 13-letá dcera vlastně od rána do večera se zabývá svým mobilem a buď si teda posílá vzkazy se svými kamarádkami, anebo něco sleduje. Ono to sledování prostě by mělo mít nějaký limit a myslím si, že to skutečně nevynahradí normální sociální kontakt. Že to prostě není. To je tyhle ty elektronické prostředky, já to považuji za velký problém. A to, co jste taky zmínili, že nastaly ty problémy těch závislostí. Jo? Mnoho lidí kolem mne, a vidím to, alkoholismus se zvýšil, ty psychické problémy dospělých lidí. Je to opravdu, jsme prožili teď velmi obtížné období a bude velmi těžké se dostat k tomu nějakému zdravějšímu způsobu. To, co jste říkali, ty procházky, to byla ta nejelementárnější jaksi odpověď, jo. Ale bude toho muset být asi ještě víc a bude záležet samozřejmě i na vládě a na všech, ale také to bude muset jít z těch řekl bych, kořenů, z těch iniciativ lidských kolem nás, kde se budeme muset nějakým způsobem normalizovat v tom právě slova smyslu, vrátit se k tomu normálnímu společenskému lidskému jednání, abychom nežili prostě v tom uzavřeném světě, na který jsme do jisté míry si zvykli. A někteří lidé, řekl bych, možná, že jim to i vyhovuje, že se zavřou doma, pracují distančně, že jo, nikam nemusí chodit, dělají si prostě svoje a jsou v jakýchsi ulitách uzavřeni a žijou potom v těch... Pak jsou strašně náchylní k těm dezinformacím, o kterých tady byla řeč. Protože po tom internetu, tam se to tak strašně snadno šíří ty nesmysly. Že ta společnost se dostává úplně, tak chtěl jsem jenom chtěl podotknout. Já chci navázat, abych na to zapomněl. To už je vlastně specializovaný biznis, jako vlastně jsou profesionální manipulátoři. Možná si nastudujte příběh britské společnosti Cambridge Analytica, kterou ovšem v podstatě zakládal Steve Bannon, největší manipulátor světový, stvořitel Donalda Trumpa. A Cambridge Analytica nejenže ovlivnila americké volby tím, že se vlámali do soukromých účtů na Facebooku, ale v řádech milionů. A oni na základě klíčových, to je software, na základě klíčových slov prostě se tomu člověku zavrtají úplně pod kůži, přesně vědí, co má rád, s kým se baví, na kterých stránkách se často objevuje a prostě mu tam podsouvají
těm komerčním sdělením dávají různé takové podprahové politické zprávy nebo manipulace společenského rázu. A mimochodem Cambridge Analytica za největší sukces považuje, když ovlivnili Brexit. A to doslova, doslova. A vlastně se i Boris Johnson po letech přiznal, že prostě lhali, normálně lhali. To celé bylo vlastně jako úplně mystifikace, postavené na lži. Takže v té postfaktické době se stírá rozdíl mezi pravdou a nepravdou a manipulátoři se vlastně stávají jako ředitelé vesmíru, kteří určují kolo dějin. A je jasné, že když se objeví globální problém a pandemie covidu je prostě globální problém, tak to otevírá prostor zase pro různé dezinformátory, protože nedělejme si iluze, na světě jsou síly zla, které žijí z toho, čím hůř jinde, tím lépe pro nás. Jo. Vemte si, já nevím, jestli jste sledovali teď ruské volby, no to je prostě, to je výsměch, že jo. To, jako to už nemá jako s nějakou ani hrou na demokracii vůbec nic společného. A my tady vlastně jsme konzumenti něčeho. Dobře, tak když si v Anglii a ve Spojených státech rozhodnou, že budou hrát nějaké hry, ale kdo to režíruje? Komu to slouží? Vždycky si člověk musí položit otázku k výbonu. Takže my tady vlastně jako bývalá výspa východního bloku, tak jsme pořád ve sféře zájmu nějakého ruského, možná, že to trošku zavání politikou, ale jenom zavání. Zavání. Nemá nic společného s politikou. Nemá nic společného, ale prostě pojem hybridní válka není žádný kec, to je prostě ta definice je postavena na tom zavrtat se těm lidem pod kůži. Ovlivňovat ty opinion makery, prostě vytvářet atmosféru neklidu v té společnosti. Protože to je, oni, víte co, snem manipulátorů není, aby někdo něčemu věřil. Jejich snem je, aby nikdo nevěřil ničemu. A my žijeme prostě v situaci, kdy přestáváme věřit nejenom někomu, ale sami sobě. Tak prosím, první, co se musíme naučit, je věřit sám sobě. Dokonce bych řekl, nebojme se mít rádi. Protože nikdo nás nebude mít tak rád jako my sami. Já si myslím, že to bylo krásné zakončení. Nebojíme se mít rádi, nikdo nás nebude mít rád sami sebe. A zároveň ten závěr té debaty byl krásnou pozvánkou na tu další, která se bude věnovat médiím. Dozvěděli jsme si tady nějakou ochutnávku z toho, co jsou dezinformace, co jsou fake news, jak fungují média v nejširším slova smyslu. A budeme se všichni těšit na další debatu.